Dobrý den, slyšíme se? Výborně. Takže já jsem Michal Vyskočil a vlastně tady budu mít pro vás poměrně krátkou přednášku o pluginu pro Vim. Mě by víceméně zajímalo, počítám, že pokud jdete na přednášku o Vimu, že kdo vlastně používá Vim vůbec jako editor? To je důležitý ukončit. To znamená, že většina lidí nemusím vysvětlovat, co je to Vim a podobné věci, a tahle prezentace vlastně bude o takovým šikovým pluginu, který jsem objevil nedávno a který vlastně je asi jedna z nejužitečnějších věcí, co pro Vim jsem vůbec kdy použil, a vlastně momentálně asi jediný rozšiřující plugin pro ten editor, který já používám. Takže tady je malinkatá reklama o mě, v podstatě to, co je důležitý a proč já vlastně ten IL plugin mám tak rád, že za prvé připomíná pivo svým názvem a za druhé já vlastně pracuji jako full stack developer. To je takový moderní slovo, víceméně to znamená, že jakýkoliv jazyk, jakýkoliv problém, cokoliv, co je potřeba, tak ve většině případů do toho spadnu já a pracuji s tím. To znamená, v minulosti jsem dělal na systému, který byla mix C-čka a Perlu takovým způsobem promíchaný, že to úplně nedávalo smysl. Vlastně v současném zaměstnání jsem jediný, kdo se motá kolem JavaScriptu, protože většina programátorů, když slyší JavaScript, tak utíká, anebo jsou pak developři, kteří mají rádi JavaScript, ale pak nemají rádi ostatní jazyky. Někdy jsem, v minulosti jsem pracoval pro SUSE, takže spousta lidí, kteří vlastně se tady zabývají organizací Linux Days, tak vlastně jsou moji bývalí kolegové. A v současnosti ve většině případů používám Go, používám JavaScript nebo TypeScript podle projektu. Jsem uživatel Unix Shellu a Pythonu. To znamená vlastně ten základ a to, proč já používám Vim, je, že v tomhle rozsahu těch jazyků, tak si myslím, že neexistuje nic, žádný program nebo žádný IDE nebo cokoliv, co by mi vlastně mohlo pomoct a nepřekáželo. Vlastně pro každý ten jazyk člověk si může nainstalovat speciální supervývojové prostředí, ale pokud to člověk používá tolik jako já, tak to není zajímavý. Já bych se vlastně teďka, předtím než vám ukážu, jak ten plugin funguje, tak bych se hodil do minulosti. Tady vlastně vidíte Grace Hooper. To je vlastně jedna z prvních programátorek vůbec na světě. A jestli vidí někdo, co je s touhletou paní zajímavého? Jestli někomu to jméno něco říká? Ne, tohle byla programátorka. Ale je... To ani nevím, v čem programovala. Já si myslím, že v té době snad ani Kubel neexistoval. Ale... Přesně tak. Jak jste viděli na začátku, jak vypadaly počítače, na předchozím slajdu už byl poměrně moderní, ale první počítače byly elektronkové a jedna z prvních skutečně chyb, a od té doby vždycky, když řešíte bugy, tak řešíte vlastně potomka téhleté můry, tak bylo to, co ona řešila, co našla a zadokumentovala. Jo, takže vlastně tohle je jenom ukázka, jak vlastně vypadaly počítači původně a jak vlastně vypadalo hledání chyb v minulosti. Jo, myslím si, že nikdo z nás už by to nechtěl. Dneska je přece jenom doba malinko dál a počítače jsou přívětivější. Takže když jsem se vlastně v tom výzkumu dal do vlastně když se posuneme blíže současnosti, tak kdysi dávno vymysleli chytří pánové Unix. A Unix běhal na takových jako přerostlých psacích strojích, na teletypech. Od té doby vlastně existuje zařízení TTI a byly to vlastně elektronicky ovládané psací stroje, to znamená veškeré to rozhraní bylo vlastně přizpůsobeno, aby byly příkazy krátké, aby byly chybové hlášky krátké, to znamená, že typickým příkladem takového Unixového programu je ETT. ETT je mimo jiné vlastně, dalo by se říct, předchůdce Vimu, to znamená, kdo používá Vim, tomu příkazy EDU nepřijdou zvláštní, tak třeba 42P, vytiskněte řádek 42 a podobně. Problém ovšem EDU je, že jeho vlastně řešení chyb a jakákoliv interakce s uživatelem je uděláte chybu, napíše otazník. Jo, je to malinko lepší, než vám někam vletí můra, ale pořád vlastně vidíte, že ta úplně moderní doba Unixová nebyla úplně ono a vlastně používání počítačů bylo poměrně
poměrně složité. A vlastně tady se dostáváme k něčemu, co si myslím, že už je moderní doba, to je vlastně integrované prostředí, to je vlastně jediné prostředí, které já jsem osobně používal, to bylo pro Turbo Pascal, kde vlastně byly veškeré věci, které člověk potřebuje, to znamená compiler, řešení chyb, napovídání, dokumentace, veškeré věci, to znamená, pokud člověk chce programovat v Turbo Pascalu, tohle to je ideální prostředí, pokud chce například v tomhle psát shellové skripty, tak už to není úplně ideální editor. Ale zase vidíte od té doby, od vlastně chytání mur a řešení otazníků se počítače zase zlepšily. Tady je, přidáváme grafiku, tohle je vývojové prostředí z Quicku. A tady už se konečně dostávám k tomu, co vlastně bych vám rád představil, a to je ten plugin Ale. Jak vlastně jste viděli tu obrazovku Edu, tak vlastně Vim je akorát Ed, který je na celý editor, to znamená, je to editor, který v podstatě umí psát text a to je všechno, nic víc vlastně neumí. A jakákoliv vlastně doplňující funkcionalita se přidává přes pluginy. Ale je jeden asi z 5 nebo 6 pluginů, který vlastně přidává podporu pro lintery. Lintery jsou vlastně programy, které vám analyzují váš kód a zároveň vám dávají feedback ohledně toho, co je tam špatně. To znamená, jakmile člověk píše kód, udělá tam něco, co podle toho linteru není, tak místo toho, aby vám někam vletěla můra, nebo jste dostali otazník, nebo cokoliv, tak vám vlastně ten linter už sám řekne, hele, tohle to je špatně, tohle to změň, tady to přepiš, případně pokročilejší věci umí ty věci měnit. Já jsem si vlastně vybral Ale z jednoho prostého důvodu, a to je vlastně to, že je asi nejrozsáhlejší. Tady vlastně vidíte, když jsem psal prezentaci, že to má podporu pro 114 jazyků, nebo i věci jako Markdown a JSON a podobně mají vlastně vlastní lintery. To znamená, v momentě, kdy si nainstalujete tenhle plugin do vašeho Vimu, tak vlastně to, co vlastně váš editor začne umět, je, že umí napovídat pro 114 dalších technologií. Nevím, kdo z vás umí 114 technologií, já rozhodně ne, ale prakticky všechno, co jsem potřeboval, tak vlastně je součástí tohohle pluginu. Výhoda je, jakmile to nainstalujete, plugin zjistí, že používáte určitý typ souboru a máte určitý program nainstalován, tak ho automaticky umí používat. Tady vlastně vidíte seznam podporovaných nástrojů. Pro Go například situace není úplně perfektní, protože občas jsou ty nástroje k dispozici, ale nejsou vlastně ve výchozí konfiguraci zapnuté. Pro třeba C nebo JavaScript je ta situace mnohem lepší. Třeba pro JavaScript je excelentní, protože autor vlastně toho pluginu je JavaScript developer, takže tam je to perfektní. Nicméně tenhle ten seznam je, si myslím, i perfektní v tom, že vlastně zjistíte pro ten váš jazyk, kolik vůbec nástrojů existuje, protože kolikrát jako je spousta různých pomocných nástrojů, který můžete použít, který vám vlastně tu vaši práci jako vývojáře zjednoduší. A pokud máte tenhle plugin, nebo si přečtete alespoň tenhle ten seznam, tak víte, co můžete používat. Takže já myslím, že není potřeba tady říkat, jak se věci instalují a tak dál, pokud potom navštívíte vlastně stránky toho projektu, tak tam je vlastně nápověda na instalaci, nápověda na konfiguraci. Ale jak jsem říkal, v podstatě tenhle plugin je úžasný v tom, že stačí nainstalovat a on začne fungovat automaticky. Je tam v podstatě až na ladění věcí pro Go jazyk, není potřeba vůbec cokoliv dělat. Ne, respektive nedostal jsem se do situace, kdybych měl jakýkoliv problém. Takže já jsem si tady připravil, můžu napsat kousek třeba v C, pokud si to ještě pamatuju. Takže. Trošku zvětšíme font. A
A to je vlastně to, jak ten plugin funguje vlastně ve skutečnosti. Jo, to znamená, vypíšete kód a on vlastně vám víceméně modrou barvou podbarví lint chyby, červenou barvou obarvuje chyby, které jsou skutečné, nicméně podstatný je, že ten feedback je poměrně minimální, jo, že to není rušivý, některé chyby, které jsou jenom stylisticky, nejsou potřeba. Tady vlastně vidíte, že on vám přímo říká pozor, tady je implicitní deklarace funkce. Je to typická chyba, většina tutoriálů, která je o něco starší, tak vlastně tuhle tu chybu má, protože novější verze kompilátoru samozřejmě potřebuje příslušnou knihovnu. Jo, tohle je vlastně případ, proč se zase říkám, ten plugin je jenom nainstalován, mám vlastně nainstalováno vývojové prostředí, mám GCC, Clang, podobné tooly, jakmile Ale zjistí, že jsou nainstalovány, tak mi vlastně umožní je používat a integrovat je do mého editoru. Ten nástroj, tady si můžete vlastně podívat, jak vypadá profil pro C. To znamená, většinou jsou vlastně nástroje jako třeba FlowFinder, který jsem o něm v životě neslyšel. To znamená, tohle to jsou ty nástroje, které ten plugin si automaticky zkusí spustit, jakmile zjistí, že fungují, tak je pustí a vy dostáváte vlastně za běhu, jakmile píšete nebo ukládáte soubory, tak dostáváte vlastně hinty o tom, jak a co máte dělat. Tím, že si vlastně můžete i podívat vlastně na příkazovou řádku, to znamená, tady se podíváte, že vlastně tyhle hinty, které jsem dostával, tak vlastně generuje Clang. Jo, jakmile bych odinstaloval Clang, tak bych začal používat GCC automaticky. Je to prostě perfektní nástroj, protože jakmile máte cokoliv nainstalováno, tak ten plugin si to vezme a začne automaticky používat. Tak, ale protože tenhle plugin ve spojitosti s C moc nepoužívám, tak tady máte vlastně příklad v jazyce Go, zase abyste věděli, je to stejný plugin, stejný editor, jediné, co vlastně já jsem doinstaloval, jsou potom doplňující nástroje pro Go, to znamená, mám Go Language Server, Go Imports a podobné nástroje, které jsou vlastně specifické pro tenhle ten jazyk. A tady zase vidíte klasická chyba. Napsal jsem println, ale nemám vlastně naimportovaný patřičný balíček. To znamená, v tomhle případě existuje Ale vlastně rozlišuje dva typy nástrojů. Máte lintery a máte fixery. Existuje nástroj, který se jmenuje Go Imports, který vlastně vám automaticky doplní veškeré importy, minimálně pro věci, které máte nainstalované. Další věc, automatické doplňování. Jo, zase jenom instalací tohoto pluginu plus to, že jsem si nainstaloval nástroj, který se jmenuje Go Please, je to vlastně implementace language server protokolu pro Go, tak dostanete vlastně veškeré doplňování, veškerou dokumentaci, cokoliv, co vlastně umí jakýkoliv jiný editor pro Go pomocí tohoto serveru, tak máte ve Vimu úplně automaticky. Tady vlastně jediná věc. Tady je vlastně jediná věc, jako, která je skutečně potřeba udělat v případě jazyka Go, je povolit explicitně nástroje, protože vlastně ta výchozí konfigurace nemá zapnuté. Jo, ale
ale vlastně pro jazyky jako Go, JavaScript, teda C, JavaScript a ostatní není potřeba vlastně tohleto dělat. Go je trošičku výjimka, protože ten tooling v případě Go není ještě tak stabilní, jak by měl být. Takže vlastně tohleto je víceméně všechno o tom nástroji, není tam extrémně co říkat, protože ten nástroj má výhodu, on vlastně vždycky funguje. Já jsem se jako ještě nikdy nedostal do situace, kdyby ten nástroj mi dával špatné hinty, protože vždycky ty hinty vychází z nějakého nástroje a nejdůležitější příklad, který potřebujete, tak je AL-info. AL-info vám řekne vlastně kompletně veškeré informace k aktuálnímu doporučování a vlastně jaké nástroje používá, vy si je můžete pustit ručně, zkontrolovat, jestli ta chyba není v tom nástroji, který používáte. A to je vlastně asi za tenhle plugin všechno, co jsem chtěl říct. Je to prostě super plugin, funguje a stačí nainstalovat a není ani potřeba nic nastavovat, cokoliv řešit, protože on prostě funguje. Takže nějaké dotazy nebo připomínky nebo cokoliv, co by se chtěl někdo zeptat. Třeba občas se mě lidi ptají na vlastně seznam těch dalších pluginů, jestli někdo něco takové používá, jestli by mohl vlastně se říct, jaké zkušenosti má s něčím jiným. Nebo nikdo nepoužívá nic podobného pro Vim. Tak, ano. Takže tak doufám, že teda příští rok těch lidí s AL pluginem bude víc a bude těch dotazů na mě potom víc padat.